Zdravím vás, hostem našich legend je strateg, manažer a špičkový coach Honza Melfajt. Honzo, zdravím tě, dobrý den. Zdravím vás, Milan, dobrý den a zdravím všechny posluchače i diváky. A ano, tak tykání, vykání, my si budeme tykat. Dobře. Já jsem zatýkal hned na začátku, tak moc děkuju. Dobře, Dobře tak Honzo, ty jsi v současné době kouč doslova na roztrhání, ale za tebou je skvělá kariéra v 90. letech a myslím, že na to dojde v každém rozhovoru. My to nemůžeme vynechat. Ty jsi byl špičkovým manažerem pro Microsoft v 90. letech. Fenomenální kariéra. No, ono to začalo v 90. letech, ale vlastně trvalo to do roku 2014. Já jsem byl 22 let. Ano. Fenomenální kariéra, určitě ano. Byla tam spousta úspěchů ale byl tam taky velký propadák, ne snad v té firmě, ale můj osobní ve formě těžké deprese. Takže kdo tomu se dostaneme. Takže je to takový, jak to už v životě chodí, nahoru a dolů. Já vždycky říkám, že příběhy, které jdou takhle, těm nikdo nevěří, že jde všechny na, nahoru tohle je nuda, když tam nic není, ale že ty správný příběhy jdou prostě takhle, že jdeš nahoru, ale učíš se i svýma chybama, porážkama, neúspěchama. I v 90. letech běhalo po světě spousta manažerů, tobě se dařilo, kdyby si měl zhodnotit sám sebe, čím si byl výjimečný v těch 90. No. A proč ti to šlo mm. a proč jsi se stal tak mimořádným? Já jsem uměl slušně anglicky a mm. potom mladý kluk, že jo, 28 vlastně a 30 let a v té době tady prostě byl boom ohromný v takových těch knížech o osobním vzdělávání Steven Covey a tak dále, který ale já jsem měl tu šanci číst i anglicky. Pak samozřejmě, když mě vzali do Microsoftu, já jsem dva roky před ním pracoval u české softwarové firmy Software 602, kde jsem se naučil spoustu věcí, opravdu jako odpíky, jak se ten software, my jsme ho vyráběli, my jsme ho kopírovali prostě, i ty krabice tenkrát a tak dále. A pak jsem šel do Microsoftu a Microsoft v podstatě jakoby talent tovaným lidem, kteří jsou ochotní se učit nové věci a nejsou jako Jenom tohle, takhle to musí být, tak dává velký šance. No. A protože a jsem byl asi zaměstnanec číslo pět nebo 6, tuším tady v České republice, tak pak to šlo poměrně rychle i do té mezinárodní vlastně kariéry. Hmm. A tak dále. Pak došlo, ale ty jsi to zmínil, k velkému zlomu v roce 2011, v době, kdy jsi byl úspěšný, hmm. stabilní rodinné zázemí, dobrá pozice, skvělé peníze. Najednou přišly deprese. Jak můžou přijít deprese? Bylo to tak, já jsem vlastně dělal uh, dohromady asi 8 let prezidenta pro Evropu v Microsoftu a já vždycky říkám, i to, co miluješ, tě může dopravit do blázince. Jo. A teďka vysvětlím, proč. Protože my, když děláme něco, co máme rádi, tak jeden z hormonů, který se vylučuje, endorfin, pak když je to v nějakém prostě prostředí dobrého týmu, serotonin, oxytocin, prostě tyhle ty hormony, které nám dělají dobře. Ale vlastně během odpočinku jiné chemikálie tu hlavu i tělo čistí. A ty, když neodpočíváš, tak v podstatě to nějakou dobu vydrží, ale pak to bouchne. A ty vlastně ten mozek svým způsobem vycucá, že tyhle z ty hormony je těžký pro něj tvořit. To je první věc. Druhá věc v té depresi, takovou hlubokou depresi, kterou já jsem měl profesor Hešl, Cyril Hešl, můj dobrý kamarád, o ní říká, že vlastně vedle... Našeho herce Miloše Kopeckého, to byla nejtěžší deprese jakoby mm. jeho kariéry, co, co vlastně zažil, tak se ti úplně odpojí logická část mozku a ty vlastně jenom přemýšlíš negativně a nemáš to jak, jakým si způsobem verifikovatelně, jestli je to vůbec racionální. Ono to není racionální, jo. Mm. Tak vlastně část mozku, tomu se říká amygdala, já říkám, že to je jako opička, že skáče z jedné věci na druhou, tak vlastně ti streamuje tu negativitu A tohle je třeba důvod taky, proč to je k neudržení někdy a proč lidi se pokusí spáchat sebevraždu. Uh, já jsem byl ve svém životě maximálně několikrát hmm. smutný, vůbec nevím, co hmm. to je deprese. Jak vypadal třeba tvůj den s depresí? Uh, probudí se ráno, všechno je špatně, počasí se ti nelíbí? Nebo zkus mi to hmm. nějak popsat. Jak to uh, Musí se říct, že aspoň u mě to začalo tak, protože... Ten strach a stres se somatizuje do těla, takže já jsem měl ze začátku problémy zažívacího ústrojí hmm. a problémy se zádama. Protože jedna věc, která se děje ve stresu, je to, že stres vlastně a strach zastavuje správnou činnost bránici, která stabiluje záda a má velmi blahodárný vliv na trávení. Takže takhle to začalo. A potom vlastně jsem ulehl a přes den jsem došel jsem si třeba dvakrát nebo třikrát na záchod, skoro jsem nejedl. A přes den jsem koukal jenom do stropu a takhle to bylo tři měsíce doma. Prostě jo. neměl jsem vůbec chuť do ničeho. Nechtěl jsem vidět žádný lidi, nechtěl jsem prostě nikam chodit a tak dále. Prostě najednou to začalo být. Takový, takovýmhle způsobem se projevovat. Jo. Ty to ono, se to říká deprese, že když vlastně ano, dolů, ano, ano, ale ono to skutečně tak je. Uh, ty jsi k tomu dostal samozřejmě medikaci, co já vím, tak ti zabrali až třetí antidepresiva, hmm. tuším. Proč nezabrali ty první, ty druhé, hmm. to nic nevím, tam se. No, protože jsem se choval jako hlupák a nešel jsem prostě za těmi psychiatry hned na začátku, když to začalo. To všem lidem říkám uh, doporučuju, když dlouhodobě dobře nespíte, máte negativní myšlenky, navštivte ukamžitě odborného lékaře. Já jsem to tři měsíce neudělal a pak vlastně se to rozjelo tak, že pro ty doktory, na tom blázenci, to bylo těžké najít vlastně medikaci, která zabere. Jo. Pak to zabralo a pak teda po těch třech dalších třech měsících, dohromady to trvalo tři měsíce, jsem se z toho poměrně rychle dostal, jo. Tedy, že vlastně ta regenerace z toho byla rychlá. Když jsme našli to, co na mě začalo fungovat, a ty antidepresiva jsem bral dalších pět let, už teďka, nevím, pět a půl roku jsem bez antidepresiv. Aha, a jak fungují antidepresiva? Já se teď No, pořádám, jak... na, na, mě to teda fungovalo tak, já, protože každá deprese je trošičku jako jiná. Na mě to fungovalo tak na začátku, že mě bylo vlastně jakoby všechno jedno. Ale, ale potom jako postupně už jsem třeba začínal mít chuť k tomu se venku projít. Nebo já jsem velký sportovec, a denně dvě až tři hodiny sportuju. Prostě. Tak, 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 to začalo takhle. A když mě pustili domů, tak zhruba po 14 dnech jsem jako vyběhl na nějakou delší trasu, sedl mm. na kolo. A po dalších 14 dnech jsem se cítil v podstatě tak, že mě na 6 měsíců někdo hodil do nějakého Matrixu, Někdo mě tam jako řídil, protože já jsem si neřídil jako sám sebe, co dělám. Ale teď mě z toho zase vytáhl. Opravdu takovejhle byl prostě ten pocit. No a nevím, po dalších čtr, 14 dnech mě, mě profesor Hešel uschopnil a šel jsem normálně pracovat a dál jsem jako pokračoval. A nemělo to žádný další následky, ale já jsem se rozhodl, že ty antidepresiva odbourám teprve tehdy, než mi řekne ten odborný lékař, že je to možný. Ano. A e, ty si říkal, že díky tomu si se naučil znát svůj mozek, své tělo, že to pro tebe bylo důležité. E, co si v sobě přečet díky vlastně tomuhle no, díky depresi? Ono, ono je to velmi jako zajímavý, protože ta naše část mozku, která se říká amygdala, taková fazolka, tady vzádu, jo, tak ta, ná, ta, nám vlastně umožnila přežití, jo, protože ona našim předkům říkala bojuj, uteč nebo se někde schovej. Jo? to je spouštěč stresu. Stres je obraný mechanismus zajišťuje přežití. Jenže dřív ten stres buzovalo něco, co se dělo vně tebe. Byly tady nebezpeční zvířata, nebo možná nějaký jiný kmen na nás začal útočit a tak dále. Dneska ten stres vniká, vzniká v našich hlavách. A za jeden týden tvoje hlava zpracuje tolik informací, jako mozky našich předků před stolety za celý život. Jo. A co je vlastně takovým paradoxem té amygdaly? Že ta amygdala, která tě má chránit, tak ale v té depresi často lidi dovede k sebevraždě. Hmm. Jo, to je ta amygdala, protože aspoň já jsem to takhle prostě na sobě zažil, že vlastně ty přemýšlíš jenom negativně a je to čím dál tím horší a ty de facto, když máš nějaké fyzické zranění, tak máš prostě naději na to, že se to změní, zlomíš si nohu, tak za šest týdnů se to dá, do dokupy zroste to. Ale tady u toho ty ztrácíš vlastně naději, jo. Ty, ty se propadáš stále více a více do těch negativních hlubin. Máš to skvěle nastudované. Jak to může mít takhle nastudované, to, jak pracuje naše tělo bývalý vrcholový manažer? No, mám, mám, to nastudovaný tak, <laughs> že samozřejmě já, já, si všechno pamatuju. Ano. A vždycky, když se vidíme s Cyrilem Hešlem, chodím teda za ním jednou za a rok kontrolu. Člověk. Velmi inspirativní člověk, velmi inteligentní a opravdu skvělý člověk. Tak si verifikuju některé věci, které jsem prožíval. Já jsem se ten mozek učil prožitkem a teďka vlastně dostudovávám ty mechanismy v neurovědě a tak. Já, já jsem tohle nikdy nestudoval, se lidi ptají, vy jste psycholog, nejsem psycholog, já hmm. jsem se to opravdu učil vlastně sám na sobě. A to, co jsem se naučil, tak vlastně teďka, když si to vezmeme, tenista, který prohraje ve finále Wimbledonu, na který prostě se snažil dostat do toho finále 12 let, nebo tenistka nemá depresi hlubokou, ale má takovou mini depresičku prostě. A s těma těma stavama si myslím, že jsem schopen jim pomoct. Když je někdo opravdu jako propadl, já vždycky říká, já jsem člověk, který pomáhá lidem, kteří jsou lehce v plusu do velkého plusu. Jakmile jsou vlastně v záporných číslech, jo, tak určitě je to prostě Psychiatr, psycholog nebo nějaký psychoterapeut závisí vlastně jakoby na tom. Jo. Protože dneska skutečně lehčí deprese je možný. Třeba vlastně v Americe to dělají. Léčit meditace, má mindfulness a takovéhle, takovéhle techniky. E, ty máš vlastně naše tělo, myslím, rozebrané na provočinitele. A někdo řekne, no tak tobě chybí dopamin, a hele, já potřebuju adrenalin, a oxytocin a tak dále. My jsme vlastně taková laboratoř, to tělo, hmm. řekl bych. Jsme, no nejsem, já jsem takový jako poučený lajk, ale no. pořád se vzdělávám, jako vzdělávám se v tom a vlastně spojuju to s tím, co já jsem prožil. Jo. Já jsem prostě prožil, já jsem třeba byl čtyřikrát za sebe, nejlepší manažer na světě, když ta firma byla největší na burze. Jo, jako. A to je skutečně jako vyhrát čtyřikrát Olympiádu v tom světě biznesu nebo čtyřikrát Wimbledon. Jo. Takže jsem e, se na, spoustu naučil z těch úspěchů, ale i z těch zátrhelů a z těch jakoby, neúspěchů. A je skutečností, že náš muzech se chová jako velká chemická továrna. Dáme si dva modelové příklady. Ty děláš něco, co miluješ, na co máš talent, na co máš ty geny, protože talent jsou vlastně geny, takže se vylučuje endorfin. Endorfin zabraňuje bolesti a únavě. Endorfin je důvodem, proč další můj přítel, doktor, profesor Jan Pirk, je schopen v 75 letech operovat 8 hodin, jo? protože ten endorfin vlastně je stokrát silnější než morfin v tu chvíli. On necítí tu únavu, pak se samozřejmě musí odpočnout. Jo? Takže ten endorfin, pak je tam vlastně dopamin, když něco dotahuji, pak když jsem s tím ostatním ale serotonin, oxytocin, jo, a já se cítím dobře. A tohle má vliv i na mý tělo, jo? protože v zásadě, co se děje s tím tělem, každá myšlenka, to už dneska ví kvantová fyzika, každá myšlenka ovlivňuje naše zdraví a naše životy. Myšlenka znamená generování nějakých hormonů, prostřednictvím vlastně našich emocí. Každý hormon ovlivňuje to, co se stane s genama. Tomu se říká epigenetika. 95% plus vlastně genů ne, se nespouští automaticky, ale spouští je to prostředí, v kterém jsou. Jo, jako. Takže a to může být příznivý, ale, nebo nepříznivý. Pokud jsi vlastně v prostředí, kde to je toxický, nervozita a tak dále, tak je to zase o tom, že se generuje kortizol a to je pro tebe jako negativní. No a teďka vlastně ty hormony ovlivňuje to, co se stane s těma genama no a to ovlivňuje naše zdraví a médium, který roznáší ty hormony, ty chemikálie, je krev, proto se skrve. Dá poznat spoustu věcí, jak na tom ten člověk je ze zna. Ano. A tyhle ty jednotlivé látky e, máme geneticky dané, nebo si je během života můžeme přidávat? Protože teď je moda třeba si stříknout jednou za rok testosteron pro nás starnoucí muže, aby jsme byli tak jak vitálnější. Tak Bude se to do budoucna týkat i oxytocinu a dopaminu? Jednou dopaminu, je, Jak, řík, jak říkala babička, proti gustu žádný disputát. Já to teda nedělám. Já ano. to spíš dělám tím, že mám činnosti, které miluju prostě a tím pádem vím, co jak, jak, jak nastartuju u sebe ten dopamin, jak nastartuju endorfin. Tomu se třeba ráno říká priming, že si udělám nějaké činnosti, který mě baví a dobře mě nastartují. Zítra třeba bude závodit Lukáš Rohan na mistrovství světa v kanonistice a přesně jsem včera tady to s ním rozebíral, jak se dobře, jako nastartoval a tak dále. Takže je, je dobrý, jako já to nechávám na té přírodě, ano. ale pravda je ta, že my jsme si dřív mysleli, jak jsem chodil do školy, tak jsme se učili, že geny je nějak Far plan, nějaký farplán, nějaký plán, přes který nejede vlak a podle kterého žijeme. Není to pravda, pak přišli epigenetici, jo, jako třeba Bruce Lipton, který zjistil, že vlastně ty geny se nestartují, většina z nich teda se nestartuje sama od sebe, ale startují se podle toho, v jakém jsou prostředí. A tomu se začalo říkat epigenetika, to je z latiny nad geny. Takže naše prostředí, to, jak se chováme, jak přemýšlíme, určuje to, které chemikálie se vlastně generují. Problém je v tom, že i když děláte něco, co vás baví, a nejste schopný mentálně odpočívat, to byla moje chyba, tak se vlastně ty geny vycucají v podstatě, nebo mm -hmm. jako, no, jejich tvorba se omezí. A to je důvod té deprese, i když děláte třeba něco, co vás baví. Vy si o tom musíte prostě odpočnout, protože jiný, jiný vlastně chemikálie tu hlavu, Čistí zase během toho odpočinku, během toho spánku. Onzo, ty si tady zmínil lidský mozek, jak pracuje. E, jak je to se vzpomínkami? Protože hmm. já mám pocit, že vzpomínky bývají ošidné, protože my si něco pamatujeme před 30 lety. Mně se to stává třeba v okamžiku, kdy po 30 letech přijedu někam, kde jsem byl. A ono to tam vypadá najednou jinak. A já si říkám, já jsem si to 30 let pamatoval úplně jinak. Funguje to takhle i v jiných hmm. věcech? E, náš mozek je potřeba si říct jednu věc. To, to říkám všem lidem, kteří chtějí dosáhnout úspěchu, že prioritou mozku není úspěch ani vítězství, ale přežití. Jo. Ta amygdala, ta emoční část mozku je desetkrát rychlejší než neokortex, až jako desetkrát rychlejší než než neokortex, to je dáno evolucí tohle. Mesto. Takže ten mozek selektivně vybírá vlastně věci, který byly jako důležitý, ale byly i důležitý z hlediska prostě toho přežití. Já si třeba detailně docela pamatuju, když jsem si zlomil ruku v pěti letech a když mě ve dvanácti letech už tkla To si fakt pamatuju detailně. Jo. Ty ostatní věci ne tak úplně detailně. Dále mozek funguje často na principu pain or pleasure. To znamená, když jsem zažil nějakou bolest nebo něco negativního, a nebo naopak něco super pozitivního. Když jsem udělal třeba státnice, na Karláku si přesně pamatuju, jak jsem vyšel z té místnosti, šel po, po těch schodech a objímal se s ostatními studenty. To si to to pamatuju. No a teďka zajímavý problém je, co se vlastně děje s těma silnýma zážitkama a s těma, který nejsou tak důležitý. Ty silné zážitky se vlastně my si pamatujeme prostřednictvím takzvaných Synapsí, to jsou tekuté spojky, které spojují jednotlivé nervové buňky, neurony. Jo. A teďka, co se děje, je to, že ty, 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 ty synapse, který si v úvozovkách, je tam zachycená ta zkušenost, prostě, která je důležitá, tak se jakoby utáhnou, tomu se říká tuning, že se zesilní, tomu se říká dokonce mělin, jo, prostě. A pokud tam máš hodně těch mělinů, tak pak třeba, jo, profesor Pirk je schopen operovat stejně dobře, ať už je to bez nějakých problémů ta operace, anebo jsou tam komplikace. Protože ty jsi schopen tu činnost dělat pod velkým tlakem a jsi schopen ji dělat rychle. Jo, jako. Naopak, když ta když ten zážitek není důležitý, tak si to jakoby prostřihává. No. A tomu se říká pruning zase, jo. ale to už jdeme fakt jako do detailu, tohle to. <laughs> já se nedivím, že jsi měl období, kdy si neuměl odpočívat, protože mám pocit, že jsi neustále rozjete. To je no, to ne? jsem, ale já dnes. Ale dostaneme se k tomu, je, jak jo. to zabrzdit. Jasně, jasně, určitě. <laughs> Spousta lidí se na kouče dívá s nedůvěrou, protože někdy máme pocit, že je překoučováno, kde kdo koučuje všim si z toho? Já si myslím, že určitý, já bych ne, ne úplně neříkal nedůvěra, určitý jakoby ostych k tomu je na místě, jo. Protože, protože koučování jako takový je metoda, kdy ty se vyptáváš otevřený otázky, jo. ale hodně lidí, když se to jako naučí, já nevím, v 25 řekne, já budu jako koučovat ty ostatní, jo tak dojdou ale do bodu, kdy ten člověk, kdy sedí třeba pro, proti 45 letému manažerovi, který jim řekne, no tak dobře, tak tím, tím koučování jsme došli sem a teďka mi řekni, jak bys to udělala ty, nebo ty jako, jako, ty, jako muž, jo, prostě. Takže je dobrý mít nějakou zkušenost už prostě z praxe, jo, jako, kterou můžu propojit. To už se zase říká mentoring, jo, tady tomu, ale typicky se mě ptá, já třeba jeden z mých vrcholových manažerů, s kterým spolupracuju a spolupracuji Pracuji vlastně s celou institucí, je slovenská sporitělna Peter Krutěl. A přesně tohle Peter Krutil extrémně zvídavý, takže dojdeme někam. A on se mě dobře, kdyby si seděl na týdle židli, co bys udělal. Jo, jako, a propojí si to, pak se nějak rozhodne. Jak, to je, to, je to všechno o zkušenostech, protože znalost je něco jiného než dovednost. Jako, to je hmm. velký rozdíl v tom. O to se samozřejmě snažil hodně Jan Ámos Komenský v škola hrou, jo, protože čím víc vlastně a později Madame Montessori říkala learning by doing, učení se děláním, jo, jako, protože my chceme, aby vlastně co nejvíc těch znalostí se přerodilo v tu dovednost. Jo. To, že si budu číst 20 knížek o Jaromíru Jágrovi, je fajn, ale ještě lepší, když budu tak střílet a to ho jako střílí, on. Já jsem měřil k tomu, že někteří kouči uh, nejsou uvěřitelní, což není tedy hmm. tvůj případ, protože ty jsi jako. Ale uvěřitelný, ne, tak to coach. je věc toho druhého člověka, hmm. že jo. Jako. Uh, ty jsi napsal mnoho knih, jednou z nich je třeba pozitivní lídr a tam je to slovo, které zmiňuje každý leadership. Leadership je to samé, co manažer, nebo ne. leadership je něco jiného? Ne. Uh, představte si situaci 10 000 let na spátek, jo kdy vlastně lidi lovili, tak si řekneme manažerka, aby jsme byli genderově vyvážení, manažerka bude Anička a Pepíček bude lídr. Anička měla na starosti to, když tam spadl ten mamu do ty jámy, co kdo bude dělat. Jednoho krásného dne se ale stalo to, že už tam nebyla žádná zvěř v tom lese. Tak se objevil Pepíček a řekl, Přátelé, já si umím představit, že tamhle v těch lesích, tamhle daleko od nás, je prostě spousta zvěře. Bude nás to na té cestě stát nějaký úsilí. Bude, bude to trošičku bolet, mm. ale prostě až tam budem, tak bude potrava pro další tři, pro další tři generace. A to je o lídrovi. Lídr je vlastně člověk, který v podstatě není definovaný vizitkou, ale je definovaný tím, kolik lidí za ním půjde. Podíváme se, jak Pepíček konstruoval ten svůj message, jo, to, to sdělení. On ho konstruoval tak, že tam bylo ano, bude to nějaká bolest, ale pak tam bude na závěr to potěšení. Jo. Všechny s lidma pohnete vlastně z důvodu těchto, že je to hodně bolí, anebo že to bude daleko lepší. Jo. A nejlépe je to kombinovat. Když se podíváme na Churchillovy projevy na BBC za druhé světové války, ano. tak tam přesně říkal, čekají nás slzy, pot a krev, ale pokud prostě to se odhodláme, tak budeme svobodní nadále. A tohle to, to, takhle se liší lídr. Lídr je člověk, který má nějakou vizi. Vize zase je obraz světa, který ještě neexistuje. Ten Pepíček nevěděl, že tam budou, ale věřil tomu. A on tomu věří, že to tak bude. A pokud ty lidi začnou věřit v to, co věří on, tak ho následují. A samozřejmě, že ty dvě věci se kombinují, to není jako, že jsou to dva lidi. Ale někdy já v práci jsem někdy byl víc manažér a někdy jsem byl víc lídr, protože ty ty lidi musíš inspirovat. Nejlepší tým funguje tak, ať už je to ve fotbale. Jo, prostě To jsem že jo, Nedávno, asi před půl rokem jsem byl u Briana Břekle asi dvě hodiny, u, u trenéra sparty a vlastně on se mě ptal na tohle, a já říkám, no nejlepší týmy fungují tak, že se vybere z každého člověka ty jeho talenty, přirozený, který má nejlepší. Ty lidi se dají dohromady, takže tam je synergie. Milanovi talenty pokrývají Honzovi slabiny a v obráceně, rozumíme si. Ano. Jo, jako. A ty lidi inspiruje. A inspiruje je tou vizí. Vize je obraz světa, který ještě neexistuje, ale on jí uvěří. A pokud je tak silný prostě komunikačně, že ty lidi začnou věřit v to, co věří on, tak může pohnout s tím týmem, a často pohne i s celým světem. A já si myslím, že správný leadership se uh, musí narodit, uh, už od začátku takový musí být, protože správného lídra asi úplně jako nejde vycepovat. Ne, někdo to má v sobě, je, někdo ne. Je, je to tak, dám jeden příklad. Jo. Já často vlastně komunikuju uh, s Jaroslavem Šilhavým, trenérem reprezentace fotbalují a přesně o tomhle tom se bavíme, že je poměrně málo kluků, který se hodí na kapitány. Jako těch ne, tě, je třeba jeden nebo dva z těch 22 a stejný je to v těch klubech. Jo. Hmm. Takže svým způsobem hmm. je, to, je to pravda, jo, prostě, že, že ten člověk musí být schopen strhnout ty ostatní lidi. Já když se podívám na svoje talenty, jo, když mě prostě galu poprvé dělal ten test asi přes 25 lety, tak ty jsou vlastně strategickými myšlení. Já ty věci umím prostě vymyslet ty lidi zblbnout, aby prostě za mnou šli. A, a, to je vše, jo. Jako já nejsem úplně nejlepší třeba dotahovat těch věcí a tak. Ano. Jako jsem schopen to dělat, jo? Ale není to úplně nejlepší využití jako mýho času a mý energie, jo? Jsem fakt dobrý na to to vymyslet a říct lidem, jak vlastně na to a pozbudit je, dát jim energii, jo, prostě. Ale pak tam musí nastoupit někdo, ano. kdo je víc jako na tu továrnu, na to to dodělat, prostě. Já předpokládám, že skvělý leadership byl ten, byl ten, Bill Gates, pod kterým ty jsi vlastně pracoval. Co to je za člověk? Jak na tebe zapůsobil? Hmm. Tam to bylo zajímavé, protože tam byla vlastně dvojice Gates Balmer. Balmer byl velmi dobrý manažer, ale nebyl to úplně ten lídr, protože tam chyběla ta vize. Tam byl jakoby ten tlak, jedeme, jedeme, jo, prostě skvělý člověk. Ale ten Bill Gates byl o tom, že řekl počítač na každém stole, když nejmenší počítač byl v místnosti třeba 20 x 20. Že ty lidi tomu opravdu začali vlastně ty věci věřit. A na něj, se, na něj se chodili dívat a poslouchat ho právě kvůli těm vizím, protože on viděl za rok, jako, jako vidí Elon Musk nebo jako viděl uh, Steve Jobs. Jo. Teďka Bill, uh, Bill Gates, jaký to byl člověk, jo, uh, s Gatesem člověk musel jednat jako rovnej s rovným. Jo? Jakmile by byl jako nějak submisivní, nebo tak to neměl moc rád, jo? že jako byl, že jsi skvělý a tak. To, to bych mu nikdy tohle to neříkal. Ale jako, já jsem se s ním bavil, jako, já jsem kluk z vesnice, do 20 let jsem vyrůstal na vesnici, vysoký vysoké školy mě málem vyhodili, dělal jsem děkanát, lineární algebry a to. Ale bavil jsem se s ním jako rovnej s rovným, protože, řeknu proč, moje hlava funguje tak, od něj se můžu naučit spoustu věcí, ale třeba ty nové trhy, já jsem odevíral pro Microsoft spoustu nových poboček. Ano. Takže v tom, jako ty, tomu se říkalo Emerging Markets, tak v tom jsem zase mohl přidat něco já jemu. Jo. Takže se choval vždycky úplně normálně prostě k nám a tak dále. Samozřejmě on jako podobně jako já neměl rád prostě blbost. On to, že někdo něco skazil dobrý, jo, ale když to bylo pak už několikrát za sebou to, tak vypěnil. A to vypěním já, jako i když teďka už tolik ne, ale prostě takhle to je. Ale jinak si myslím, že to je fakt jeden jako z který to hodně posunuli díky těm technologiím, že viděli něco. Zajímavý byl vztah ke Steve Jobsovi. Oni se měli rádi, neměli ano. rádi, a pak se měli velmi rádi a on mu velmi jako pomohl. Dokonce, když byl Steve už vážně nemocný, tak za ním lítal. Jako. Říkají se poměrně konspirativně nepěkné věci o Billu Gatesovi, že prý tady vymyslel nějaké vakcíny a že prý chce redukovat lidstvo. To se k tobě dostalo? tak? Ano, to se dostalo. Dokonce mě no. volali někde z Německa, z nějakých novin no. jednou že byl get, že v té vakcíně budou čipy. A říkám, no tak jestli si to myslíte, tak už je tam máte dneska ty čipy v té hlavě. Jo. Myslím si, že je to úplně nesmysl. Vemte si jednu věc. Jo. Uh, tohle by asi dělal člověk, který chtěl chtěl jako ovládnout, jenom on, on naopak je na, na pozadí. Uh, peněz má tolik, že je nikdy neutratí, když se rozvé, tak je už nikdy neutraší, ani je nespočítá. Přesně, <laughs> přesně tak, jo. Takže on ty peníze spíš prostě na nadace uh, prostě rozděluje, jo. Bill Gates ale je pravda, že co se týče vlastně vakcín, tak on velmi podporoval, já nevím, boj proti malárie a takové věci. A zajímavý bylo, když začal COVID, on předpověděl, že bude velká pandemie. Jo, jako a, a to video třeba předtím viděli stovky tisíc lidí. V momentě, kdy začal COVID, tak ho viděli desítky milionů lidí hmm. na, tom, na tom YouTube. Honzo, ty jsi tady zmínil mentální odpočinek a to mi dej rece, protože prakticky hmm. měl jsem rušný den v práci, mám to hodně a mám hodinu cestu domů a nedokážu vypnout. Jasně. A myslím si, že logicky nedokážu vypnout, protože to celý musím prostě probrat, chtěl bych se o to odpočinout. Jak se toho zbavit? Protože chci dojet z domu čerstvý, připravený na rodinu a tak dále. Tak. Ty potřebuješ prostě udělat nějaký předěl. Já tomu vždycky říkám mentální jingle. Jo. A teďka ten předěl, my máme tři takové nástroje mentální odolnosti. Mentální odolnost je schopnost člověka podávat optimální výkon i pod velkým tlakem, ale i schopnost si odpočnout samozřejmě. Tak a teďka ty tři nástroje jsou tělo, dech a mysl. Naše tělo a dech jsou vždycky tady a teď. Kdyby to tak nabilo, prostě to najde. Jo. Ale mysl bloudí, až 70% času bloudí. Takže je úplně normální, když sedíš v tom autě, že pořád přemýšlíš o té práci, co jsi měl nebo neměl, co musíš dohnat a tak dále. V momentě, kdy jsi schopen tu mysl připoutat k tomu dechu nebo k tomu tělu a nejlépe k obojímu, tak najednou prostě po pár minutách si tu hlavu vyčistíš. Můžeš dělat jenom to, já dělám třeba jenom to, že sleduju nádech a výdech, jo, prostě, nádech ah. a výdech, jo. Když nebudeš zrovna řídit, tak můžeš udělat to, tomu se říká dýchání v boxu, na čtyři se na, nadechnout doby, na čtyři zadržet, na čtyři vydechnout, na čtyři zadržet. Tyto metody všechny, tvůj mozek, když lítá, tak je prostě na vyšších frekvencích. Když přemýšlíš, tak jsi na vyšších frekvencích. Pokud sklidňujeme lidský mozek, tak ten mozek je na frekvenci alfa, nebo dokonce teta alfa je 8 až 12, teta 4 až 8 Hz, a v tom případě se dostáváme do toho přítomného okamžiku. Uh, typický vlastně cvičení na to, jak dostat mozek do alfa frekvence, je yoga. Tajíči, prostě meditace, mindfulness, všechny tyhle věci. A ten dech v autě, je ten dech úplně v pohodě? A nebo prostě si jenom uvědomit, jak vlastně šlapeš na ten plynový pedál. Jenom takovouhle prostě věc. Jo. Já jsem včera měl zrovna že jo, našeho nejlepšího tenistu, a, a teď už je vlastně Jirka Léčka do třicítky i na světě. A přesně o tomhle jsme se bavili. Udělám dvojchybu, tak co mám dělat? Tak říkám. Raketa jde do nedominantní ruky. Ty musíš dát signál tomu mozku, že něco skončilo, něco nového začne. Nesmíš lpět na té minulosti, protože člověk lpí, protože se nedokáže vlastně smířit s tím, co se stalo. Ať už je to dvojchyba, nebo vyhazov z práce, nebo cokoliv jiného. Jo? Prostě samozřejmě ta dvojchyba, záleží, kde ta chyba se stane. Takže do nedominantní ruky, tím vlastně říkáš tomu mozku, teď něco skončilo, něco nového začne. Potom vlastně se zhluboka nadechneš, vydechneš, měl by se zadívat do centra ty rakety, protože to se začneš znovu koncentrovat. Jo. Ale už se koncentruješ na ten další míč, oddělíš to a pak si tam děláš ty rutiny, že bouchneš tím míčkem hmm. několika a servíruješ prostě dál. A to je, to je podobné, když tady je to jako, máš na to 18 nebo 20 vteřin. Jo. Jo. Ale tak to je, jo, protože a je, to, je to, přátelé, stejný. Když nemůžeš spát v noci, jo, tak si zkuste počítat 30 nádech, 30 výdech, 30, 29, 29. Připoutat se zase tu mysl k něčemu jinému. Je to všechno dokonalé, skoro až tabulkově, jak mi to říká. Říkáš, ne, Není, no, ne, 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 musí ne, se to vyzkoušet a každý ne. člověk, na každého funguje něco trochu jiného. Ale jiným. já mi k no. něčemu jinému. No. Máš někdy den, že je podzim, 10 stupňů, začne pršet, máš volno a řekneš si a dneska vypnu a budu lenivý a nebudu si říkat, co bych měl a tak dál a tak dál. E, budu lehce sentimentální. Máš to někdy? Nebo sám sebe neustále takhle hlídáš? no, jako ne, já, já, to beru, já mám třeba prstýnek, který mě měří, jak jsem ready vlastně na ten den, jak jsem spal dobře a tak dále. Ale beru to jako její doplněk. Já beru to hlavní, to, co mě naučil blázenec a deprese, že beru svoje tělo jako hlavní měřítko toho, jak se cítím, rozumíš, jak mm -hmm. přemýšlím a tak dále. A dneska vlastně, když třeba mě začne píchat v zádech, sauna, masáž, a, jo, prostě, a to jsem říct tohle to samozřejmě nedělal, ale že bych se by bránil dnu, který se dá jako proflákat. Já teda já potřebuju se aspoň trochu hejbat, jo. to znamená aspoň jdu třeba hůlkama na ten Nordic Walk. Tohle, tohle rozjetý, přesně, já tohle potřebuju. Jo. Ta jako kognitivní činnost tam, ta myšlenková, to jako je asi jednodušší pro mě vysadit, jo, než ta fyzická, ale jak je to udělám, jo, prostě. Já jsem hned na začátku zmínil, že ty jsi výjimečný v tom, co děláš, což vlastně dokazuje to, že spolupracuješ se spoutou slavných tváří, sportovců a tak dále. Já nejsem velký sportovec, ale když se dívám na nějaké sportovní utkání, jde o všechno, je to finále. Já jsem nervózní za toho tenistu, který tam nastupuje, má kolem sebe lidi a tak dále jak se má chovat, co je důležité v ten okamžik. Co jim říkáš, respektive komu to teď říkáš a s kým spolupracuješ? Jasně. Já nevím, Hanka Matelová, naše nejlepší stolní dneska v minulosti, to byl Patrik Šik, že jo, mám fotbalisty Tomáše Víznera, jo, prostě. Tomáš Bábek, to byl zase prostě cyklista, Rohan, kánoista, Šermíř, prostě Alex Šupenič, i zahraniční sportovci nějaký, mám kapitány různých prostě týmů a tak. A to, co jim, to, co jim říkám, je, je v zásadě to, že oni, začnu ještě trošičku jinak, jo. tvůj mozek neustále porovnává to, co se děje mimo tebe, s tím, co se děje jako uvnitř mm. tebe a tvoje zkušenosti. Takže si představme... Na lehečka hraje s Djokovicem, mimochodem minulý den s ním měl hrát, pak nastoupil za Srbsko někdo jiný, na kterém Lehečka vyhrál, vyhráli vlastně všechny tři zápasy, třikrát tři, což bylo skvělý v tom Davis Cupu. Takže ten míč letí a ten Jirka má zhruba, to je spočítaný, 400 milisekund na to, to zpracovat. Jo. 100 milisekund se využije na to, že Djokovic do toho dá nějakou ránu, letí to nějakou rychlostí, má to nějakou falši. Jo. 150 milisekund, takže lahečka má nějakou fotku, jo, jako jeho, v tomto případě je dominantní smysl jsou oči. Je jedna fotka, druhá fotka se zrodí z jeho paměti, z těch synapsí, z toho, co už on odehrál. Když je 100% koncentrovaný, tak vlastně řekne, v takovémhle případě a na Djokoviče musím udělat tohle. A ty dvě fotky se spárujou. Jo. To nejsou fotky, to jsou signály elektrický, chemický. A vlastně ten mozek naplánuje energii, protože každý pohyb nápřah a tak dále tě stojí energi, nějakou energii. Pokud jsem koncentrovaný, pokud jsem tady a teď, pokud jsem v tom přítomném okamžiku, tak je velká šance to zahrát správně. Pokud to tak není, z jakýkoliv důvodu, třeba vysím tou hlavou v minulosti, tak se ty informace překrývají částečně a já většinou to vystřelím nebo to hodím do sítě. Jo. Takže tohle je ten důvod, proč vlastně lidská koncentrace a to bytí v tom přítomném okamžiku je tak důležitý. Je ale normální, že ty vody ten balón a vlastně z toho e, přítomného okamžiku vypadneš, jo? že vlastně ta mysl, že chceš přežít, ne? Nechceš to. Takže ty musíš vlastně dát šanci a to je právě ten nádech a výdech, té logické části mozku, aby si pak logicky mohl něco udělat. Protože když se začneš, vste můžeš samozřejmě vědět, ale pak se musíš jako nadechnout a vydechnout. Jo? T -t -t Djokovic třeba říká, že jako ty nejlepší hráči, že to není o tom být furt v přítomném okamžiku, ale je to o tom, jak rychle se tam vrátí tím potom. Jo. A na to jsou právě ty finty, na to jsou ty rutiny s tím dechem, s tím tělem a tak dále. Jo. Protože já třeba zase lidem, který returnují, stojí vlastně, že jo, vracejí to podání, tak jim říkám, když vám nejde ten dech, tak si uvědomte, jak se ty nohy opírají o tu zemi. To je zase to tělo, jo. protože mozek se v jednu chvíli může soustředit jenom na jednu věc a tím pádem to z něj spadne. A ten dech je důležitý v tom, rozhejbaná bránice sklidňuje člověka. Jo. Mm -hmm. no, to, bychom, to, je, to by na další přednášku. My máme nervus vagus, jo zbloudilej nerv, no bloudivý nerv, nebo nějak, tak se mu říká česky, který vlastně ovládá to, co dělají oči, to, co děláme vlastně, jako ovládá náš nos, jak, jak prostě dýcháme a tak dále, ale vlastně má vliv i na zažívací činnost. A třeba ten nervus vagus velmi dobře reaguje na lidský smích, proto já říkám těm sportovcům, i když se vám nedaří, tak se zasmějte. Jo. Velmi dobře reaguje na to. Většina hráčů nebo hráček nebo závodníků, když se jim nedaří, sklopí ramena dá hlavu dolů. Hmm. A to je signál, nebo tom kortizolu, bohužel, to je signál poraženecký gesto. Když stojím prostě zpříjmeně, i když se mi nedaří. Já proto říkám, Djokovic chodí jako lev, i když prohrál 6-0, tak ale tam chodí pořád jako lev, jo. Protože ty si zmínil testosteron. Když stojíme zpříjmeně 30 a 60 vteřin, tak testosteron jde o 20% nahoru, kortizol, nervozita, 25% dolů a o jednu třetinu nahoru jde schopnost riskovat. Jak to dělali sportovci před 50 lety? Protože já mám pocit, že každý vrcholový má dneska svého kouče. Ty jsi byl vlastně taky vrcholový sportovec. Kdyby ty si měl svého kouče v rámci tenisu před 30 lety, možná bych si tady dneska povídal s tenistou. Já jsem to teda, my jsme se, že jo, <laughs> to, já jsem říkal trochu jinak, že kdybych, kdybych to věděl tolik, no. kolik jsem to tenkrát nevěděl, no. nebo kolik to vím dneska. takže dělali, že, tří, že to nem, byly... neměli kouče, Takhle, prostě, musíme, to musíme sami. spravedlivě říct, že ty mozky před 50 lidi, lety lidí nebyly tak bombardovaný těma informacemi, prostě jako, jako je to dneska, jo. My třeba víme, že na tom mobilním telefonu, my jsme naučený, že Gutenberg, to už je hodně let, tak jsme naučený číst, tak tě to tolik nestojí mentální energie. Ale pokud scrolluješ, ať už takto nebo takto, tak je to desetinásobně větší vlastně energie, na to potřebuješ mentální, než když jenom čteš, jo. A pak, když je třeba hráč fotbalu, ještě pět minut předtím, než vyběhnou na trámník, prostě půl hodiny scrolluje, no tak mu samozřejmě ta mentální energie jako chybí. Jo. Takže je to, já si myslím, že je to soustředění, protože mozek je přestimulovaný. Přes já vždycky říkám, že tohle je generace overinformed but under focus, že je přeinformovaná, ale má problémy s tím se soustředit. Jo. A to je a to je to. A tenkrát vlastně, Uh, jakoby ten mentální coaching neexistoval v podstatě. Zajímavý je, že business coaching vznikl zhruba před 30 lety a vznikl ze sportovního coachingu. Jo. To byl John Whitmore, napsal vlastně knihu o tom a to byl jakoby první takový průlom do toho světa biznisu. Hmm. Uh, spousta věcí uh, by chtěla být ještě, myslím, dopovězená, to myslím, že se stane, protože my tě jednak můžeme slyšet na frekvenci jedna odmykání dětského potenciálu a do budoucna jsem slyšel, že se něco chystá v rámci podcastu ve tom ano, případě. Ano, my jsme, ano, jsme se dohodli, že budeme dělat, protože já jsem tady vlastně... Ne my dva, teda my jsme my, se Ne my, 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 my nevědva, ale vlastně tady s vedením, že <laughs> my, my jsme se dohodli na tomhle Ano, uh, skvělým rozhovoru a Dohodli jsme se, protože já jsem vlastně pracoval v rámci, na Rádio Z jsem měl program Myšlení první ligy, Rádio Z má jinýho majitele, nebo se jmenuje jinak. A dohodli jsme se na tom, že budeme dělat vlastně podcast a YouTube, takže určitě se diváci a posluchači můžou těšit zase na zajímavé na věci. A zajímavý to bylo pro mě i dnes. Bude mi stačit, když dnešního rozhovoru odejdu z na budu hluboce dýchat? Jasně, určitě. Je to, je to, Milane, je to dobrý začátek. Ne? Honza Melfajt, moc ti děkuju. Já děkuji.